lidí. Dneska tady máme novou koloběžku. Je to tady do parku, teda. Je to Etik DCT Dry Bar. Jaké tady ty? No, je to teda v barvě duhové, tady takovéhle kolečka. Pach, takový chrom, který se fakt krásně třpití. No, je lehoučka, váží 1 kilo. Ano, prostě úplně jednoduše to zvládnete. Krásně tady ten Etik Grip Tape, jestli to vidíte teďka. Grip Tape vůbec prostě nejde s tam hnout noha. Krásně extrém. Drží. Zvuk. Už je, úplně. Už je přejetá. No. A tady má krásné gripy. A to je tak všechno. Tady ten minutový logo. Logo krásné a dáme nějaké klipy. Dáme nějaké klípky. No, tak tohle je první jízda. Takhle krásně do hopu. Další hop. Tady dáme 180. A zakončíme to tailwhipem. Jdeme na slide. Budeme váček? Můžem. Tak je dobré. Takže jdeme double osmičku. 108. A druhý pokus. Co to neumím? Mám to tak, jak se dělá. No nějak takhle, tohle chci přesně zajet. Ale já to moc netrénu, takže je to těžké pro mě, no. Ale jo, já ti to uznám. Padlo to tam. Jdeme na teď. O, Luky to odjel. Nikdy nevěděl, že budu natáčet, on tady zkoušel to. Pojď ještě tailwhip normálně na zemi. No, pojď ještě vyčistit. Druhý pokus. Ne. Ještě jednou, pojď. Ještě jednou. No, ne, nerozumím. Se všeho dobrého. Je to tam. Pojď na klid. Hezky. Jdeme s Bukem vláček a já jdu teďka za ní. Jo, vidíte, jak jezdí. Teta. To neodjedu. Ale já umím zase toto. No. Ještě dáme jednu serku a to bude pro dnešní konec. Jdeme. Jo. Nevydalo. Já si to jdu ještě opravit. A to bude pro dnešní video konec. Doufám, že jste si ho užili. A u dalšího videa čau. Čau.